Nazdar filáci, tady se hlásí posraný Varenix, který si to právě před chvílí uložil, že ano, a teďkonc pokračujeme. Skončili jsme naposled tady, kde jsme na toho garda, protože je to retard a začal střílet z ničeho nic na stanici, kde je vetřelec a několik vetřelců dokonce, což teda mohl tušit do píči, když je od bezpečnosti, ale tak očividně o tom neví, protože jinak by neměli tak vážný problém s bezpečností. No každopádně na se přijal vetřelce tím, že vystřel z jeho úžasné brokovnice a tím chcípl. A my jsme potom následně vylutovali. No, aktuální plán pro tuto epizodu je ten, že potřebujeme obnovit energii tranzitu v obytné věži Solomons. Ano, krásně jsem dokázal přečíst to, co mám udělat. Řekl bych, že čtení mi jde velice kvalitně. Jo, ta svině samozřejmě celou dobu tady někde v šachtách, takže to bude velice švandiozní se to tady snažit nahodit, protože samozřejmě nesmím běhat a nesmím moc svítit a nesmím dělat zvuky, protože jinak si vetřelec přijde pro mojí, nebo spíš pro Ripleyinu prdel, za kterou ale hraju já, takže prakticky pro mojí prdel, a provede si něco nekalýho, jako to, že nám třeba naklade vajíčka, ne do prdele, ale do břicha actually, ale řekl bych, že to je velice nepříjemný bez toho, aby to byla vaše prdel. A ty jsi takový kripl, vole, proč tady furt šplháš někde? Jsi zasraný Tarzan, vole, když jsi byl malej, tak tě nechali jíst po stromech, vole, tak si to prostě, tak si to, vole, doplňuješ teď, vole, nějaký svůj, nevím, vole, nějaký svůj lezení o metr, nebo já fakt netuším, ty blbečku, ty vole. Já fakt nechápu, proč mě prostě nemůžeš nechat bejt. Jo, počkat, protože jsi to unaprogramuje. Chápu, a jsi stejně píčus. No, a vzhledem k tomu, že tam je uložený vyloženě metr odsud, tak to prostě riskneme. A použijem tenhle jontový hořák, který samozřejmě dělá zvuk jak, no, nedělá zase takový zvuk, ale ok, dobře, řekl bych, že je to relativně nahlas. A Ripleyová, chyť to, polož to, po, ty jsi píčo, ty jsi taková blbá kráva, ty vole. Opravdu, ty vole, bys zasloužila facku zleva zprava, vole. Ej, já se omlouvám, jestli, jako, to pič, ty vole, se lekl toho zvuku. Já se omlouvám, jestli jako někdy z ničeho nic prostě přestanu mluvit, ale jako je to z jednoduchého důvodu, a to z toho, že se snažím poslouchat, protože jsem posraný až za ušima. Ale má nabitou brokovnici, ano máme, ale brokovnice ti Varenixi v skutku nepomůže proti vetřelci. Já vím, Varenixi, děkuji pěkně. Ano, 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 už jsem zešíl a mluvím sám se sebou, abych se tu tak nebál, kurva. Víte, co je vtipný, že zrovna třeba tuhle epizodu, který jsem už od začátku posraný jak píčus, tak to nahrávám ve 12 hodin. Ráno, no, nebo jako v poledne. Takže je tu světlo. A stejně jsem posraný kokot, ty vole. Fakt nevím, co bych chtěl, kdyby jsem tuhle epizodu nahrával. Hezky v noci, včera v noci. Než jsem bohužel neměl, protože jsem byl na oslavě mýho kamaráda. Ale to vás určitě nezajímá, vás zajímá Alien. Takže našli jsme kód. Čau Majersi, skončíme všichni, takže odcházím. Jestli přijdeš opravit ten systém, ty vole, co to je za pravopis? Fuj! Během následujících 3 hodin, já tady nebudu, takže kód je 1851, ok. Za společným zítřkem chyba zvukové, oh, ok, to si poslechnem. I'm gonna sit this out till the rescue comes. I'm sorry. I'm sorry, but when you started chasing after a ship that'll never come, you broke with the plan. Vsadil jste špatného koně, jo? Asi bych řekl, že vsadil na špatného koně. Hádám, že už jsou nejspíš mrtví. Akorát si myslím, že ty si buď už chcípl, anebo chcípneš za nějakou dobu vzhledem k tomu, že velice, ale velice pochybuji o tom, že jakákoliv loď přijde. Protože jediná loď, co přiletěla, jsme byli my. Jsme vás ani neplánovali zachránit, protože nepřišel žádný signál od vás, vy kreténi. Základem je komunikace, to máte jak ve vztahu, ty vole, neschopný idioti, fakt, pane bože. Injektor SCE, o, můžeme ho do něčeho šoupnout. O, injektor SCE, ano, skvělá práce. Tak, jdeme sem, hle. A co tady? Obnovit systém energie, let's go baby, let's go. Nice. No a teďko by už neměl být žádný problém proplížit se kolem toho vetřelce k tomu tranzitu a odjet do píči, že ano. Já si myslím, že to bude velice bezproblémový a že se mi nemá absolutně co stát, že jo. Určitě, rozhodně. Dobře, už tomu přestávám trochu věřit, že se mi nic nestane a mám začátek pocit, že když otevřu tyhle dveře, tak tady budete... On je nade mnou.
To bych řekl, že ale úplně kurva. No tak já jsem mrtvej. Jaha, ty dveře jsou tam otevřený, i když jsem u nich, tak to je super. Pan Vetřelec se tady někde promenáduje v téhle z té místnosti. Mhm, super čupr, jsem fakt šťastný. Jo, ono se to znovu otevřelo. Víš co, běž tam. Je, tam jsi ty krásnej, černej, v latexu vypadající blbečku. Je, pohraj si s ním, v pohodě, proskoumej to, hodná opička. Nic mi neudělá opička. Fuck it. To projde. Ty kokote! No tak to si děláš prdel, proč tam bylo tohle hovno? A co mám do píči dělat? Já když nejvystřelím z brokovnice, tak chcípnu, protože mě zabije jeho taťka, vole. Zabije mě jeho daddy. Co mám jako kurva dělat? Protože do toho plamenometu mám vyloženě jeden pšouk, ty vole. Za ani nic neudělá, ty vole. To je fakt sračka, kámo, tak... Tak já jsem v tak stupidní pozici, Ježíši Kriste, já jsem v tak nahovno pozici. Ty vole. Nevyleze teď odnikud? Snad ne. Tak pokusíme se tímhle jedním šoukem zabít toho vetřelce, teda toho facehugera. Což se mi 100% nepovede, protože absolutně pochybuji o tom, že tenhle jeden pšouk toho facehuggera zabije, ale udělali jsme pokrok, protože jsme si to uložili tady a ne tam. Wow, vyloženě jsme se posunuli asi o metr, ale nevadí. Tak tady je ten kokot, vole. Aha, tak v pohodě. Tak to je potom absolutně v pořádku. Ještě, že ty malý kurvy tady předtím nebyly, vole, a teď tady jsou, fakt. No, to se posral. Fakt super. Ten píču se teďko vpravo ode mě. Jo, rozhodně vpravo ode mě. Doufám, že tohle to není nahlas, ale já prostě musím lootit, když jsem v nervu. I některé SCM, kde ještě šoupnu do něčeho jiného. Jo, jsem. Nice. Tak to uděláme, protože tady je novej. Tak, šroubu nic si nepotřebujeme, revolverom radši asi na nic tohle nepotřebujeme, v pořádku. Ej, co by jako dělali lidi, kteří by byli v téhle situaci a neměli nic jiného než zbraně, které jsou všechny na hlas? Protože jedinice tichý je legit plamenomet, jo, a já jsem tady měl jeden náboj a nikde se nevidím, že se tady váleli náboje do plamenometu. Fakt špatný design, frajeři, fakt špatný. Jdeš do píči, prosím, jdi do píči, kamaráde. Jo, aha, ty se tady teď budeš procházet, jak ten kokot. Stejme mu odpad, tohle to spustím. Aby se si poslouchal lore. Sinclair and his people have Sevastopol's food supplies and much of its weaponry. But I heard the voices of children too. I'd wondered where the children had gone. Perhaps they can keep these monsters from them. I hope they do. Není kam utéct, babuško, v skutku. Tady slyš na mě trošku ruský akcent, mi přišlo. Aha, ty tady budeš furt chodit kolem, jak ten kokot. Jasně. Jsi fakt retardovaný kripl. Můžeš prostě odejít? Byl by takovej problém, že bys prostě šel do prdele. Jsi odešel a šel do píči. Ne? Nemůžeš třeba zalíst do jedný z těch šachet. Jako to vždycky děláváš, co? Nechceš do nějaký šachtičky? No, co? Nechceš do šachtičky? Já ses posral! Ty vole. Fuck it. Uděláme tenhle ten plán, který nám už jednou vyšel. A myslím si, že vyjde znovu. Nebo ne, uděláme tenhle ten plán, spíš jako provedeme tenhle ten plán. Tak, hopity hup. Tak, hraj si s bombičkou, blbečku, hraj si s bombičkou, běž.
Jen běž. Tak, to bych řekl, že je absolutně v pořádku možnost, kdy můžeme zdrhnout. Aha, aha, takže se tady odplížím do píči. A můžu zapnout ten tranzit. Díky bohu, on dupe jako slon, což jako mi docela usnadňuje práci v tom analyzovat, kde zrovna ten cripple. O, kurva, on už se vrací. Tak, teď fakt netuším, co mám dělat. To píči. Kámo, ty vole, tohle je kurva největší risk mýho života, to píč. Já jsem tak vysraný z toho kokota, tak vysraný, tak strašně vysraný. Mohla by prosím tahle ta souprava přijet kurva co nejrychleji, tohle je nouzový stav. On odlezl! Já zdrhnu! Díky kurva bohu! No ty kokot! Ty píčo, no tak tohle bylo kurva intenzivní, nebudu vám lhát, dámy a pánové. Protože ty vole, jako mít, já nevím, 200 nábojů do plamenometu, jo, asi v pohodě, klidně bych si tam mačkal úplně všechno, ty vole, já byl hlasitý jak cripple, ale bohužel nemám ani jeden zasranej náboj, protože ten poslední, co jsem měl, jsem musel použít na skurvenýho facehuggera, teda tím nechci tvrdit, že by mi ten jeden náboj proti tomu vetřeci legit jakkoliv pomohl, jo, protože by mi, jako, absolutně... We'll be dark on comms until we've matched the decaying orbit of the station and are in position. We're just waiting on you to extend the towing platform clamps. I don't know how you sweet-talked me into this. Jo, dobře, takže musíte nastavit nějaký prostě technický blábolení v pořádku. Musíte se srovnat s tou stanicí v pohodě. Yes! Fuck it, bitches, I'm leaving! Let's fucking go. Ty vole, ještě že v tomhle tom není žádná šachta. Aha, jo. Aha, super. Já jsem si říkal, že ta hra už začíná být nějak podezřele jednoduchá, že by jsem to nějak moc rychle dohrál, že jo. Protože to, že bychom se zachránili na lodi, by přece byl špatný ending, že? My to budeme muset někde chcípnout ve výtahový šachtě, jak pičusové. A já jsem mezi tím pětkrát poseru. Nádhera, krása, luxus, fakt, perfektní. Myslím si, že kvalitka. Aha, opuste se. Oho, Android, to je ještě kurva lepší. Víte co? Nasrat, vole, já zdrám, čus. Polip mi mojí prdel. No já nechci, jsi chytil. Zase si nerozumíme, kamaráde, já nechci, jsi chytil, já chci, jsi nechal bejt, já si odlezu do píči, už se nikdy neuvidíme a bude všechno v naprostém, to si děláš prdel, kurva. Vážně, jako legit, tady prostě nic není, jenom je tu chlast. Jenom chlastuje, prostě. Super, takže vidím, že tohle stopa nejspíš skrýš mě, nebo nějakýho mýho kamaráda. Bych tak jeho typoval, že tu chlast, nebo teoreticky prakticky jakýhokoliv studenta, protože já si myslím, že na tomhle bychom přežili apokalypsu docela dlouho. A nebo bychom aspoň to měli hodně v píči. Stav nouze, no shit Sherlock, jakože v tu chvíli, kdybych se zbudil a viděl bych, jak ta stanice vypadá, v jakém je stavu, tak bych si jako asi dokázal domyslet, že to není úplně v pohodě a že takhle by vesmírná stanice rozhodně neměla vypadat a rozhodně by se neměla rozpadat a hořet vevnitř. O, jdem do kantýny. Krása, je tu nějaký kantýna band.
Ne. To si děláš píču. Ty vole. A tady je ten android, kámo. To je v prdeli, vole. Můžu mi říct, co mám dělat, kurva. Super, fakt perfektní. Fakt skvělý, vole, ty jsi takový kripl. Super, já chcípnu. Mě prostě teď vyhantí ten vetřelec, čumte na to. Jo, vážně, vole, kriple. Tak mám jeden molotov. Vážně, jako kurva, vážně. Ripleyová do píči. Proč hoříš, vole? Zrovna teď jsem nechtěl, abys byla firework. Jesus. Tak, dobrý plán, cesty už máme, protože my zalezeme do týhle šachty. Tam si vezmeme nějaký alkohol. Co vykraftí molotov? Bolit mi prdel, vole, já lezu do píči. Tak, senzor. Sněz B. Alkohol, ne, odpad. Alkohol. Čekat. Alkohol. Tak, teď už je to v pořádku samozřejmě. No a my se můžeme směle vydat přímo naproti našemu vetřelci, protože mu hodíme přímo do držky tohodle z toho protřepanýho a nemíchanýho drinčíka. Že ano. O kurva, ty pičo! Ty vole. Protože se tě nechci zeptat na nic. Jdi do prdele, vole. Nechoď za mnou. Nech mě bejt, kurva. Tak jo, dobrý, máme jeden jediný pokus. Tenhle molotov musí najít svůj cíl. OK, baby. V pořádku, a zároveň mě tady celou dobu nahání ten android, takže bych řekl, že fakt 10 z 10 situace. Nevšimni si mě. Vyhul mi péro! Vyhul mi péro. Jdi do hajzlu, já si s tebou hrát nebudu. Co teď mám kurva dělat, jak se tam dostat? Co bude v terminálu? Zavřeno, nic, počkej, je tu nějaký kot. Ne, on mě furt nahání, ten kokot! Ty si děláš prdel, fakt. Můžu mi říct, co jako, oh! My to můžeme oblíst? Kde? Jo, tady. Můžeme to oblíst? Co mám dělat, kurva? Co mám dělat? Víš, co způsobuje nehody, vole? To, že tě zabije vetřelec, ty kokote. Jsi takový debil, vole. Co mě hrabeš? Já nej, ale nemůžu prostě vystřelit, protože ve chvíli, kdy to udělám, tak přijde ten skurvený vetřelec a proti němu zbraň nemám. Tak píchnu si lékárničku. On mě zase praští, no v pořádku, já se vyhýlo. Jasně, že mám historický záchod, když jsou to černá svině, ty kreténe. No, zbytečný to není, protože jsi mě aspoň pustil, ty kokote. Fakt skvělý. Toto si děláš, píču, no tak to se posral. Já to si děláš fakt prdel. Tohle je joke, tahle situace. Tohle je fakt vtip. Tohle je fakt extrémně špatný a nepovedený joke. Tohle je příšerný. Fakt je... To je tak naovno. Musím říct, co mám kurva dělat. Nemůžeš třeba slyšet toho androida, sežrat ho, co? Pak zjistíš, že ti androidi nechutnají, vysereš se na to a pojdeš do píči. Nechceš? Co? Blbečku? Nemůžeš to udělat. Super, fakt. S tebou je opravdu perfektní domluva, ty skurvený kriple. Super, no tak já si to aspoň uložím, protože... Nevím, actually, proč si to vůbec ukládám, jo? Jsem na úplně stejném místě, kde jsem celou dobu začínal. Nevím, asi jsem vynervený a proto jsem si to uložil. Jo, to bych řekl, že je legit ten důvod. Můžem vykraftit lékárničku, nemůžem. Takže mám legit poslední pokus, protože on mě jednou chytí, potom mě chytí znova a jsem mrtvej. Fakt super, perfektní, opravdu skvělý. Se tě nechci zeptat na žádný protokol, chápeš to? Můžeš to pochopit, ty kokote? Ty vole, ach jo, já ho musím oběhnout. Ale já nechci, abys mě chytil. OK, nešahy na mě, kurva! Tomu, jestli mi sáhneš na prdel, vole, tak ti ustřelím hlavu. A je mi jedno, že mi to bude stát život. Je mě fakt kurva zajímalo, jako co mám dělat v téhle lokaci. Jako fakt, já nevím, jo, já fakt nevím, co mám dělat.
A ještě k tomu mě na... Co si děláš, prdel? A ještě k tomu mě celou dobu nahání tenhle ten píčus a do toho tady chodí vetřelec. To je prostě dokonalý. Či on utek? On odešel. On odešel. Vždy ten kód někde byl? Kde byl ten kód? Jako na tom kompu, že jo, ale kde? Dobrý, a rychle to zjistíme, tam se máme do plomenometu. Zvýšené naše šance, ok? Tak. Aha, dělej. Jo, 1984, ok, let's go. 1984, kde je ten Android? On se mi vystral, to jich byl fakt nadšenej, ale já si spíš myslím, že jsem šel fakt rychle. 1984. Ne! 1984, kurva, fix, když se celou dobu opakuju, protože jsem napsal 5. Loot! On se mi fakt vystral ten Android. Ty kokot, no tak jsem šťastný. Co mám dělat? Co mám pro Kristovy rány dělat? Takže já vyhádal, že musím tohleto nějak jako poklikat a to mi pomůže. Ale nejsem si tím úplně jistý. Ale zkusíme to, zatím to Android není, není to vetřelec, všechno v klidu. Kde jsem kurva vzal vstupní kartu, prosím pěkně? Yes! Není tady, že jo? Není tady přede mnou. Že není tady přede mnou. Dobrý. Já jsem si uvědomil, že tohle asi nebude cvičení v pořádku, slečno. A použijí tento výhoř. Nice. Já tak strašně doufám, že sem za mnou teď nemůže ten kopot, vole. Že jestli za mnou teď může, semhle, přímo semhle, tak mě chytí ty vole s kalhotama dole takzvaně. No spíš on tovým hořákem v ruce mačkajícího páku. Což bych řekl ještě, že je ještě debilnější situace. Tak jo. Ripleyová jdeme, ok? Všechno v klidu, všechny dveře jsou... Nejsou všechny dveře zatarasený, ale já jenom doufám v to, že tady ze žádný šachty nevyleze takzvaný černý postrach. Protože bych byl velice nerad, kdyby mě zase sral a zase mě tady naháněl. Ano, ano, jestli někdo zmíní to, že tohle je hra o vetřelci a jmenuje se to Alien Isolation, že by mě asi měl nahánět Alien, tak moc si rozkopu ksicht, vole, protože... Já to chápu, ale kurva fix, je otravný jak kokot. Hlavně v těle z těch částek, kde prostě... Co to kurva? Hlavně v těle z těch částek, kde reálně ani nejdete na nějaký konkrétní místo. Injektor, ten už tam je. Můžu někam dát jinam injektor. Jo, tady, sanická bomba, let's go. Tak, jo. Náboj do revolveru, senzor a injektor. Jo, no tak na to sereme. Dobrý, jdeme sem. Ripleyová, seš něco jako Doom Slayer, že bys to otevřel? Ne, bohužel. Bohužel to neotevřeš holýma rukama. Škoda, myslel jsem si, že jsi drsnější, zklamal sně holka. O. Někam se dostáváme, legit. Prázdný. Tak, a teď dojdeme k téhle stíhlej stanici. Úplně v klídečku a vůbec nic se mi nestane, ok? Neukazovalo mi to, že jsou nepřátelé na blízku, takže bych řekl, že je všechno v pořádku. Ano, uložíme si to. Oh, to je balzám na duši, ta safe stanice. Kurva, fix ty vole, to mě fakt uklidnilo. Tak, zalezeme do řídní díry a sayonara suckers, jdem do píči. Tak, ještě, že se za mnou ta řídní díra kvalitně zavřela. Jako myslím si, že on vás, jako může vás chytit tady v té díře, jo, pokud si všimne, pokud vás vidí u toho vchodu, jo, pokud tam moc dlouho oxidujete, stejně jako jsem to já jednou udělal, pokud to mě chňapnul, ale pokud zalezete dovnitř, tak on už o vás neví. No, pokud zalezete dovnitř a on neví, že jste vevnitř, tak jste v pohodě. Já vím, je všechno tady selhává, já to chápu, všechno tady kurva selhává. Tak, plamenomet si přebijeme, let's go. Já potřebuji vstupní kartu, já jenom doufám, že ta vstupní karta nebyla třeba ve vedlejší místnosti, jo, tak něco. To bylo fakt na kokot. OK, tak tenhle ten reflex byl v skutku brilantní. Já jsem málem myslel, že chcípnu. Jsem absolutně paralyzovaný, to pardon, nebo do toho věc. But it looks
Looks like we shut it off just in time. The Sinks and synthetics have started moving away from their stations. I've seen a trail of strangled bodies in public areas. So, be aware. Oh, and if you're listening to this and you're not on the team, don't come find us. We will shoot. Ty vole. Vážně, mi muselo to, že evakuujte stanici, mi muselo vlíst do toho, že jsem neslyšel ten lore. Fakt děkuju. Nebo jako slyšel, ale neviděl. No ale mluvili tam o tom, že prostě je nějaký safe spot a generátor je funkční. Vždyť je tam napsáno, generátor je funkční, what the fuck? Tak jste kripli? Jo, vstupní kartu nemáme, pokud jsme ji nesebrali z tamto frajera, což si myslím, že ne. O, aha, tak pojď, tak jsem jenom kripl. V pořádku samozřejmě v tom případě. Ty pičo, vole, já jsem se tak letal! Kokote posranej! A tak... Jaký byly moje šance, vole, když skočíš přímo přede mě, vole, já debil si to ještě pauznu přímo předtím, ty vole, vážně? A oh, bože, kurva fix. Já z téhle hry dostanu infarkt. Jakože jestli tuhle hru přežiju bez toho, aby jsem chcípl, ne jako, že bych reálně, že bych jako chcípl, nechcí ve hře, jo, to není možný. To jako určitě tak zvlád, ale já rozhodně nejsem ten člověk, který bude dělat no death run na Alien Isolation, jo. Klidně ho udělám třeba na Dark Souls, jo, klidně bych ho udělal na něco jiného, jo, v pohodě, klidně bych to zkusil, ale rozhodně ho nebudu dělat na tuhle vyjebanou hru, který jsem absolutně posranej, kurva, do píč. Fakt. Dobrý, už víme jak na to, víme, že je tady Facehugger, to víme. Víme, že se tady všechno otevře a ve třeba se mi bude chtít vošoustat prdel, to taky víme. Víme, že on bude někam sprintit a teoreticky se během toho mohl stihnout zapnout generátor, to taky víme. Víme, že je tady Facehugger. Tak ale si kokot! Předtím na něj fungovalo jedno pšouknutí toho plamenometu a teďko, vole, já ho peču, grilluju, vole, upejkám s něho, vole, restuju si ho na 5 způsobů, ty vole, na 4 kořeních a ani hovno, fakt, nádhera, wow, jsem fakt nadšenej z toho, že tahle hra funguje přesně tak, jak má. A vůbec některých částek vám nestačí asi tak 800 nábojů do plamenometu, abyste ho vůbec zahnali a v některé části si jenom pšouknete na face a grávo zdrhne do prdele, fakt krásný, opravdu. Jsem rád, že ten kód je dobře napsaný, že tady všechno funguje. Opravdu jsem šťastný. Fakt perfektní hra. Řekl bych, že je to brilantní, absolutně dokonalý. Opravdu skvělý, fakt úžasný. Tak tady je tenhle kokot, že jo? No. Cítni píčo, vole. 25 nábojů, fakt super. Jako bych vůbec ty náboje nepotřeboval potom, že jo? Posledním si to ještě jednou, ať vidíte kontext, jestli se to nestihl předtím dočíst. Dobrý, tak v pořádku. Tak tady se seberu náboj do plamenometu, má 25, což nevím, jestli stačí na zahnání, takže si radši přidneme molotov do ruky, protože jeden dobře hozený molotov může zachraňovat životy, anebo zahánět ve třelce. Tak já už vím, co se stane, což znamená, že já zalezu do týho řitníku a vliš mi anál, vole. Nevíš o mě, nemáš tucha, absolutně netušíš. Vůbec nevíš, kámo, absolutně nevíš. Opřímně jsem fakt nevěděl, že ten kokot může vlízt do té šachty. To jsem upřímně fakt nevěděl. Protože jsem legit tohle nikdy neviděl, že by tam vlezl.
Dobrý, no tak v tom případě víme, že může vlíct do šachty, no ale nám se už chýlí konec epizody, máme krásných 30 minutek, takže to, jak se dostaneme z téhle šlamastiky, se dozvíte až v dalším díle. Do té doby se mějte krásně, jo a rozhodně nezapomeňte na to dát like, pokud se vám video líbilo, napsat nějaký hezký komentář a dát odběr, pokud ho tady ještě nemáte, protože bych řekl, že tady je rozhodně hezká... Co to... Prostě, pokud nemáte odběr... Dejte ho tam, nepřijdete o nový videa, ok? A do týdne se příště uvidíme, se mějte krásně a nazdar!